pátek 14. března byla v galerii pod radnicí v Ústí nad Orlicí vernisáží zahájena výstava nazvaná Grand Prix architektů 2013, Národní cena za architekturu. Jedná se o jubilejní 20. ročník přehlídky realizovaných architektonických prací na území České republiky, která je v Ústí nad Orlicí prezentována po 10. Výstava je putovní a podporuje ji Ministerstvo kultury, Ministerstvo pro místní rozvoj a Ministerstvo životního prostředí. Všechny vystavované práce jsou doplněny fotografiemi a plány. Úvodního slova se ujal architekt Jan Melichar, který přítomné seznámil s vítěznými pracemi. Zdálo by se, že rok 2013 je už pasé, že už je za náma, ale musím vám říct, je to, bych řekl, nejnovější a poslední teda ta přehlídka, protože ročník 2014 probíhá právě v těchto dnech, tyto 4 dny, co jsou, zasedá porota a určuje, kdo vyhraje teda, nebo kdo bude oceněný v roce 2014. Hlavní cenu Grand Prix architektů v kategorii rekonstrukce získala rekonstrukce areálu šroubáren v Lipčicích nad Vltavou. Na této rekonstrukci je seděno, že v podstatě ti autoři to historické ponechali v té historické podobě a všechno, co tam přidávají nově, se snažili, aby bylo velmi patrné a je to v podstatě úplně z jiných materiálů, že to je vlastně síla a to nový je ocelový plech anebo dřevo. Tuto prestižní soutěžní přehlídku soudobé české architektury vypisuje obec architektů společně s Národní galerií v Praze. Do tohoto ročníku soutěže bylo přihlášeno na 7 desítek projektů v 6 kategoriích. Konkrétně se jedná o následující kategorie: novostavba, krajinářská a zahradní tvorba, rodinný dům, rekonstrukce, architektonický design, interiér a urbanismus. Výstava je v galerii pod radnicí přístupná denně, kromě pondělí do 6. dubna.